Oslavou přátelství mezi oběma národy se i letos stal tradiční československý bál, který pořádá v Hradci Králové regionálna obec Slovákou. Podarilo se nám vlastně už po 12. krát dát dohromady rodákov, aby se zišli na 12. československom bále a připomenuli si to přátelství mezi oběma štátmi. A vlastně se scházíme jako jedna velká rodina. Už vlastně jsou to taky stálí ľudia, kteří chodí na tuto akci velmi rádi. Nepotřebujeme žádnou propagáciu ani plagáty, protože tě dobré zvesti se vlastně nesou ústným podáním. V prostorách Královéhradeckého Adalbertina bylo veselo. Návštěvníci tradičně tančili, zpívali, bavili se a také měli možnost ochutnat pravé slovenské speciality. Borovičku, oravskou slaninu i kapustnicu. Prinesieme si aj kúsok domova a to je prostredníctvom či už hudobnej skupiny Fidlikanti z Bratislavy alebo ľudovej hudby Partizán, ktorá je z partnerského mesta Banská Bystrica. Československý bál se stal za dobu svého trvání mimořádnou a prestižní společensko-kulturní událostí nejen pro Slováky žijící v Hradci Králové, ale také pro širokou veřejnost. Smyslem akce je touto cestou připomenout dobré a přátelské vztahy obou národů.